Ahoj, pokud jste to nový, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru, hodně mi to pomůže a nezapomeňte mě sledovat i na Instagramu. Pokud byste si chtěli zakoupit energetický nápoj, tak na stránkách bombashop.cz můžete použít promokód Škupy bez diakritiky a získáte 10% slevu. Nebudu vás nadále zdržovat a užijte si zbytek videa. Zdar, vítejte po roce a půl druhého vlogu u mě na kanále. Právě jeden s klukama do zahraničí, někam na Moravu. Takový ten celý vítr. Jo, takový ty. Normální tornádo, iluno, to jsi neviděl. A jo, potom nebudeme na čem mluvit. Každopádně asi za 100 km nás čeká McDonald's. Taková ta restaurace, kde vám dají takový ty hnusný papírový brčka. Naštěstí my jsme pojištěný a máme sebou plastový. Používáme furt dokola, aby jsme neznečišťovali planetu samozřejmě. A před náma asi 80 km jsou skoro u toho Mekáče, jede Deezer. Společně s Amoem, Davem a Playerem. A my jsme si prostě řekli, že všichni pojedeme do tohohle stejného mekáče na drive a oni je prostě nějak potrolej, my je taky potrolíme, oni to natočejí, my to taky natočíme a vy můžete v komentářích hlasovat, čí troll byl lepší. Právě nás předjíždí kamion, ale to nevadí, my jedeme schválně pomalu, aby jsme mohli točit video, ale neomezujeme provoz, protože před náma nás zdržuje týpek, co veze prostě Toyota, ne, to jsou Nissani, Nissani. Ty jsme v pochopení. Takže uvidíme se u mekáče. No, hello, do you speak English? Yes. Aha, já ne, takže já si dám třikrát Big Mac. A dáme si to... Jo, třikrát Big Mac menu. Aha, nápoje. Kola bez cukru. Aha. A chcete sledem? Tak sledem, všechny ty koly a omáčky. Jaký máte? Nějakou pálivou, ať to prožené pořádně. Lemon chili anebo hot devil? Já nevím, hot devil. Tak hot devil třikrát. A máme si dát ještě něco? To je na vás. Můžu nabídnout třeba křížka nebo sýry kmeny. A ty sýry jsou dobrý? Ne, OK, chápu. Takže si nedáme nic dalšího, díky. Dobře, tak poprosím další pinka 465 Kč. Jasně. A ty sýry jsou dobrý? OK, ne, chápu. Máme si dát ještě něco dalšího? No, já nevím. Tak to si sýry dáme. Můžu vám nabídnout křídla a sýry. A ty sýry jsou dobrý? Ne. Tak co je? Karto, poprosím. U vás jsme to objednávali. Jo. Jste frajeři. Jde to? Nejde to? Jde to? Zatím ne. Tak ještě jednou? Ještě jednou. Nejsou brachy. Thank you. Hej, tak to je s tím telefonem, tak já zaplatím kartou, vidíš tak. Kde je ta energie jaký? Moc ne. Jste sponzorovaný, takže jestli chcete. Asi se nedáme. Ale je to fakt dobrý. Super, děkuji, můžeme jít, jo? Jo. Tak zatím. Co odmítaj bomby, nevědí o co přicházejí, kupujte na bombashop.cz, použijte promokód Škopy a dostanete 10% slevu. Zkusíme je udat tady. Ty bomby. Můžu poprosit bez brček, my máme vlastní. Dáte si? Pohodě, tady kola pro vás. Díky. Bacha, to nevyleška, prosím. A na můžu poprosím, ano? Jo, pijete energii nějaký? Piju. Jsme sponzorovaný. Dobra, děkuju moc, teda. Ty i kolegyně, máme toho dost. Tak děkuju moc. Tady ještě třetí. Ještě jeden, tak děkuji moc. Nemáte zár. Dobrej. Doufám, že se dají vychladit. Tak dobrý den. Dobrý den, děkujeme moc. Tak jako jestli tam něco si páprem, že jo?
Ty jo, díky moc, cením. Taky. Děkujeme moc, mějte se hezky. Kámo, co? Dám si. Tady je to trošku hloupý, je tady strašný klid. Já my jsme tady byli třeba 3/4 hodiny, jo. Možná půl, nebudu přehánět. Tak dobrý. Mám to dát teda sem? Tady hnedka pravou, tam byl vyjezd mimo silnici, ne? Já tak. Tam dáme si půlní meka. Kretem superbu, vole, klasika, vole. Trošku offroadu, kalinky a spodle kvalitní. Chtěli McFlurry zdarma, stačí koupit bomby na bombashop.cz, použít promokód ŠKOPY, dostanete 10% slevu a to se vyplatí. Zárek lidi, teďko nejdeme na takový menší challenge, kdy máme vyprankovat Mekáč. Vymysleli jsme si docela zajímavý řešení. Máme kukly, máme nějaký peníze jsme vzali, aby to vypadalo jako, že jsme vykradli banku, jo. Samozřejmě jsme ji nevykradli, upozorňuju. Není vykradená žádná banka, nemáme nic společného s nelegálním zločinem, nedělejte nelegální zločin, je to špatný, ale můžete mít peníze, takže ne, samozřejmě, nedělejte to, takže jsme to koupili a jedeme teďko do Mekáče, tak snad to nějak dopadne, doufám, že tam nebudou opruzelí a že s náma budou aspoň trošku povídat, tak jo, tak zatím. Dobrý den, máte vybráno. Zdravím, mám, já bych si vzal 4 Happy Mealy. Ano, co se dáte? Já nevím, co tam je. Hamburger, cheeseburger, nuggetsky nebo snackbread? Co si kdo dá? Číze. Já se tam tady ostatních jenom, tak my si vezmeme všichni 4 cheeseburgery do toho. Bez zeleniny, ano, teď si dáte kolu. Chcete kolu? Asi jo. Jo, všichni chtějí kolu. Dobře. Nějakou omáčku, kranou, kam budete chtít? Jo, sladkokyselý 4. Ano, tak něco bude, vydržte. Jasně. A hračku budete chtít pro chlapečka nebo pro holčičku? 4x pro holčičku. Dobře. Ještě něco dalšího můžu nabídnout? To bude asi všechno. Dobře, tak už je vaše objednávka takto v pořádku, budete si 435 korun, dalšího okénka platba. Jasně, díky. Dobrý den, u vás se platí. Ano. Jo, a my máme ty Happy Mealy. Jo, jenom on zaplatí kolega. A to zvedá Jivka. To nechte, to je dobrý. No dobrý, to se nechte. To je banka. Mějte krásnej den. Zase. Takhle si tady dějem, vole. To je ten výraz tý ženský, ty vole. Chudá, úplně jim vada úplně jenom. Ty brdě. Ale jak seš bolo, ne? Díky. Jenom se zeptám, je možnost dostat ten balónek? To byste byla hodná. To byste byla moc hodná. My taky, moc krát děkuju. Jo, taky, mějte se krásně. Tak a takhle to dopadá, vole, když jedete prankovat Mekáč a v Mekáči jsou lidi poprůzelí, tak na vás pěkně mrdaj. A to, že to zve Rajivka, nikoho nezajímá. Tak jeď. Mám přednost, ne? Já jsem zprava, ne? Asi. A co jsi říkal? Takže poselství dne. Neserte lidi, co jsou v práci. Fakt na vás budou mrdat. Mysleli jsme, že to bude mít trošku jiný průběh. Ale bohužel, no. Škopy to má stejně horší.